Nejme mít radost, jo. Proč máš napsáno Radeček tady? Proč máš napsáno tady Radeček u mě ve Steamu jako v závorce? Proč to nemáš tak, jak mi říkáš normálně, ty borče? Bročku? Jinak já jsem ta kočička, grizzly, jeden růžový unicorn. Já jsem my little pony. Hej, ale... Proč to? Hej! Tak si normálně. Tak, teďka jsem... Co to za smích? Co máš raketu? Oh, co jsem udělal? Jsi mi to otevřel úplně v nevhodný moment. To snad ne! To je play of the game! Play of the game. Prostě dostaneš druhý hook. Ty vole, no tak to bylo úplně neuvěřitelné. Ale já se, první pravidlo speedrunners, nikdy se nevzdávejte, nikdy. Že pak je tady takovýhle jump, který když si neumí skočit, a díky kterému je úplně v háji. Já jsem ještě rozkopala. Ty vole, já jsem to vlastně zahrál. Ale já ne. Já jo, ale já jsem to trošku teďka podělal, no. Dvě Benny jsem nechal, Radku. Nechal, no. Tady máš, taky noci. Hej. Jsi normální! Nikdy. Ne, hej, kolik těch bob on dostal? Ne, ne, já to pustím, ty to tak dostaneš. Dobrý, no, řekněme si na rovinu, že to tam ten moment, když jsem to pustil a ty se zastavil a já úplně říkám a mě si říkal, první právě jsme speedrun, ty to neznámej. Radku, řekni mi tvoje pocity. Smutný. Sdělám vám tvoje pocity. Smutný. Jak se má tvůj zadek? Zmáčky ten čudlík nebo sáštvu? Jope, ej, a co se ti honilo hlavou, když jsi to nabindoval na VASD? Opověz! Ne, já mu to, ježišmar, já! Ty mi dáváš šanci? Díky. Já ti dám šanci. Je blbé, když to píšu, tak ať se necítíš. Ej, ty, to mi neříkej, že z tohohle se ještě vymotáš. Hele, základní pravidlo, speedrunners! Děj se, jo, jak tady letíš a říkáš si, to je totálně v háji. Ale prostě, I never give ale ty jsi mimo! Radku? Hej, kdybys viděl, co se teďka stalo s mým okem, jak začal čukat! Ale viděl jsem se tam krásně skočil nahoru. Jo, celkem se zvládl hezky. Nebo díky, co tam stalo se mi to... Oh. Hej, ty tvoje pedny, skur! Pane bože, tu je takovej horor tohleto. Hej Petře, hej, proč to udělal teď, proč prostě nepočkal? Ne, já nevím, můžeš se mě ptat na lehčí otázky? Jak, kolik má Venezuela obyvatel? 38 milionů, 258 tisíc, 326. 31 milionů jako... Hej, co to dneska je s tou, ty si věš, prostě vole, já tady, já saská vole, a je ten to tady rozjet vole. Konec, srandy vole. Teďka jen bolest. Hej, jestli ty hajzle jeden smrát. Já jsem srandu, ne? Teďka si děj. Hej, ale tohle Bedny, aha, zase. Nice. Hej, ale ta bedna, jak je ta bedna bustla nahoru, jak je to rozbité teďka. Hej, a zas, stejný problém. Protože já jsem se nevzdal, až do teď teda, teďka je konec, teď se mi něco teda fakt zlomilo. Dobrý, já myslím, že to můžeme uzavřít, Grizzly, zvládli jsme to naprosto krásně. Já se potřebuji najíst, to je to co. Prostě. Já už mám taky jako hlad a jako, chtěl bych poděkovat všem, co mi drželi palce.